Sedni si ani neuspaneš. Dané. Dané. Ik ben Lali. Dané. Na tvůj starý jsme zapomněli. Tak teď době. Na začátku mám vychytávku, jak ho vede dostat do výšek, tak se takyšte, kdybych vám tady nesmou nábytku nebo něco takového. Tomáš u mě skovaný. Nevidím. Tak, Dané. Tady Dan. Zbuď se a koukej se sem, je ráno, Hano, zbuď se a koukej se sem. Raz, dva. Když jsem byla ještě malou Hankou, chtěla jsem se státí ekonomkou. A jak se rychle mění doby, tak jsem prodávala domácí potřeby. Život umí rychle roky sám, najednou mě bude 30. Raz, dva, tři. Znám já jeden krámek v Kalní, nedaleko od kostela. A v tom krámku krásná Hanka, ta miluje pořád Vaňka. Než mu dám mu s radostí, on je dobrák od kosti. Recitation. A to znám. Měla štěstí, tahle Hanka, že vyspěla v péči Vaňka. Humor! Ten se na ní dívá a jen pro ní píseň zpívá. Raz, dva, tři. Každé ráno otvíráš náš market s radostí a regály se leskem rozjasní. Vítá tě tu chladák a udovenci úžasní, syrečky, co smrdí, než se sní. Říkají, že paní má se má, že její muž jsem právě já. Dávno víš, že ráda mě a s pýchou objímáš. Paní má se má, voní tlášou. Má se má, voní tlášou. Dnes bude nádherný den, je ráno, Hano, dnes bude nádherný den. Rádio právě hlásí 7:50. My rádi vidíme tě za pokladnou stát. Poslední objednávka. Objednávám si tu pušku, od ledna chci střelit hrušku.